Těšíte se na dovolenou? Vlíží se doba, kdy necháme práci tak, jak je, a budeme odpočívat. Pro mnohé z nás opravdu odpočívat znamená vycestovat, opustit místa, kde pobýváme celý rok, chodíme do práce, na nákup, jezdíme na kole, zkrátka změnit prostředí. Ale možná patříte mezi ty, pro které je nejlepší odpočinek doma u bazénu na zahradě. A pak jsou mezi námi fandové turistiky alpské horské chodníčky, uchvatné výhledy a okouzlující scenérie květy posetých luk. K tomu je ale zapotřebí mít pořádné boty, kvalitní, nepromokavou větrovku a v ideálním případě zkušeného průvodce. Vpředu i vzadu aneb pár typů na cesty nejen prázdninové, to je podtitul Tiché pošty, kterou vás zve poslechnout Lída Hojková. Hospodin půjde před vámi, Bůh Izraele bude též uzavírat váš průvod. Starý Izrael, boží vyvolený národ, měl s putováním hojné zkušenosti a rozhodně se nedá říct, že by to pro ně byla dovolenková atrakce. Možná je spíš pravdou, že za odpočinek považovali usazení na jednom místě, možnost konečně si zavést nějakou rutinu, najít své oblíbené zákoutí, vyšlapat si stezičku, na svých cestách poznávali důležitost několika věcí. A ty právě najdeme i v našem textu. Záleží na tom, kdo jde vpředu, a také na tom, kdo průvod uzavírá. My s naším způsobem turistiky to můžeme říct s jistou lehkostí. Jasně, dobrého průvodce najít je prima. A když se to nepovede, nastudujeme mapy a zhromáždíme informace, a nějak to zvládneme dokonce i v našich podmínkách, ale může jít o život. O co víc ve starověké blízkovýchodní divočině. A o co víc, když si obraz putování stáhneme na náš život. Ano, to je přesně to, co je potřeba udělat s tímto starozákonním textem. Obrátit ho do cesty životem. Možná vás překvapí, jako mne, kde se tenhle veršík nachází. Já bych ho hledala někde v dobách, kdy Izraelci táhli pouští a měli před sebou oblakový sloup jasné Boží přítomnosti. Zažili také, jak se za jejich zády rozprostřel tento hospodinu v oblak a zachránil je před útokem a jistou zkázou faraonovými vojsky. Ale ne. Jsme ohodný kus času dál. Sami můžete proletnout Bibli, co všechno se od dob putování do zaslíbené země odehrálo. Tato slova totiž najdeme v knize proroka Izajáše, ale ani přímo do té doby nezní. Mluví totiž prorocky o dobách, kdy přijde mesiáš. Tehdy vyzývá prorok: Vyjděte ze středu hříchu, ani se ho nedotýkejte, očistěte se, zkrátka. Dejte se do pohybu novým životem. A abychom si přitáhli tohle období ještě blíž, protože příchod Mesiáše Spasitele nastal před více jak dvěma tisíci lety, potřebujeme si uvědomit, že Bůh chce přijít jako Spasitel do života každého konkrétního člověka. U mě nebo u vás v srdci musí nastat moment, kdy si uvědomíme, že jsme v nečistotě, v hříchu a nedokážeme si pomoct. A v zápětí potřebujeme vyhodnotit jako slepé všechny naše předchozí pokusy vyjít, změnit, vylepšit, opravit sami sebe. A v tomhle podivném stavu, kdy vím, že chci krok ven, ale sama ho nejsem schopná udělat, přichází boží syn Ježíš a nabízí řešení. Pro lidskou přirozenost velmi nestandardní řešení. Svou vlastní smrt výměnou za postupné a definitivní umírání naše. A v okamžiku, kdy se skloní naše pícha soběstačnosti, vystoupíme na tu cestu, o které mluvíme. Izajášovo prohlášení, Hospodin půjde před vámi, Bůh Izraele bude též uzavírat váš průvod, se tedy z širého dávnověku přiblížilo znepokojivě blízko. Pojďme zkoumat, jaké to je pod vedením Božím a jaké to je mít Boha v zádech. Je důležité si uvědomit, že Boží vedení si může člověk zvolit, stejně jako se rozhodneme, že se nám tento horský vůdce jeví jako spolehlivý. Dostali jsme mnoho doporučení a slyšeli jsme příběhy těch, kterým jeho rozvážné a moudré vedení zachránilo život. Možná jste Boha skrze Ježíše Krista. Deklarovali jako pána svého života. Zvolili jste ho. Přijali jste, že jeho panství se netýká jenom vyřešení toho základního bytostného problému s hříchem, ale že to znamená, že váš život byl vykoupen a stal se božím vlastnictvím. O tom, co to obnáší, jsme ostatně mluvili před časem. Překvapivě dlouhá, ne doživotní cesta, je ale podávat jednotlivé oblasti svého života božímu vedení. Ne už tedy globálně celé své já, ale jednotlivě rozpoznávat, kde si necháváme pravomoc rozhodovat a boží vedení tam nepustíme. A taky stojí za zamyšlení, proč to děláme. Kde se bere ta tvrdošíná uzavřenost vůči božímu světlu? Víme, že Bůh je bezpečný vůdce, zvolili jsme si ho, ale do některých věcí ho mluvit nenecháme. Asi jako bychom byli odhodláni následovat průvodce po horách, ale co se týká vhodné obuvy nebo množství tekutin, bychom s ním nic nekonzultovali. Tak tedy bezvýhradné poddání se božímu vedení. Tomu také Izraelci, kterým byl adresován biblický výrok, nad nímž dnes přemýšlíme, dobře rozuměli. Připomínalo se, jaké to tam, na poušti bylo. Jak si člověk říkal, že už neujde ani krok a potřebuje odpočinek a oblakový sloup se zrovna dal do pohybu. A právě ve chvíli, kdy se srovnal dech a poutník se začal těšit na nové obzory a okolní krajina se moc právě v tuhle chvíli nepozdávala, bylo zaveleno zastavit stát. Vedle problému s vlastním rozumem, pragmatičností víry, a celkové neochoty nebo neschopnosti poddat se božímu rytmu je tu ale ještě další nástraha. Čas. Nestačí na počátku svěřit svůj život Bohu a s jeho pomocí poznávat další a další oblasti, které je mu potřebí vydat. To, aby hospodin byl v čele, není záležitostí jednoho rozhodnutí. Je to otázka, před kterou stojíme na každé křižovatce. Každý den. Mnohokrát za den. K čemu dojde, když se na jednom rozcestí rozhodneme odbočit jinam, než míří náš průvodce? Pokud šlo jen o malou odchylku od směru, je možné, že se někde cestou naše chodníčky zase spojí. To je jedna z nejšťastnějších variant. A přeci riskujeme, že jsme minuli něco, co pro nás právě na tom úseku měl náš vůdce nachystané. Další možností je, že se vrátíme po své vlastní stopě, jako jeniček s Mařenkou, podrobtech chleba. Tady ale hrozí to, co těm dvěma z pohádky: že cestu zpátky nenajdeme. A nebo, a to je myslím nejvíc ztracené, dobře víme, že už jdeme sami za sebe, ale tak dlouho sami sebe přesvědčujeme, že to zvládneme až tomu uvěříme a v nastoupeném směru pokračujeme, čímž se od svého cíle nenávratně vzdalujeme. Na každé křižovatce, ale i během putování svým životem, oceníme druhou část našeho dnešního verše. Bůh Izraele bude též uzavírat váš průvod. Osoba na konci skupinky poutníků je také nesmírně důležitá. Zatímco ten vpředu určuje směr, vidí dopředu, zná potřebné časy, tempo, podmínky, vzadu je ten, kdo vědomně drží krok s tím nejslabším. Laskavě a trpělivě povzbuzuje, občas dokonce zavolá dopředu, že je opravdu třeba zvolnit. A bude taky tím posledním, kdo nás bude přemlouvat, abychom se neoddělili od svého vedoucího a tím, kdo se za námi do poslední chvíle bude dívat a očekávat, že se vrátíme ze své cesty. A jestli se jednou rozhodneme pro návrat, bude to právě tenhle rozměr Boha, který nás bude čekat. Pán Bůh vpředu i vzadu. To je pouť, na níž stojí za to vyrazit. A jak se tak propracováváme, krok za krokem, zjistíme, že Boží přítomnost není jen někde daleko vpředu a hluboko vzadu. Shledáme, že Jeho přítomnost je tak veliká, že nás obklopuje právě v tomto okamžiku, ve kterém se ocitáme. A to je nejbáječnější pocit, jaký znám po cestách, na nichž je Bůh v čele i na konci, vás v červnové tiché poště vodila Lída Hojková. Vezměte si naše dnešní rozmýšlení s sebou na své prázdninové toulky. A můžete mi napsat pohlednici nebo mail o tom, jak se vám chodí. Adresy zůstávají nezměněné P.O. Box 96 656 96 Brno anebo T2TVR zavináč t2tvr.cz